Dobrý den, jmenuji se Drahoslava Bosáková a jsem realitní makléřkou u společnosti Remax Invest 2. Ráda bych vás pozvala na prohlídku nemovitosti, která se nachází nedaleko Prahy v obci Líšnice. Pojďte dál. Rodinný dům o obytné ploše 556 metrů čtverečních byl postaven jako vícegenerační bydlení. V přízemí je atypický obývací pokoj s kuchyní, ložnicí a zimní zahradou. Každé patro má samostatnou koupelnu s vanou. V suterénu domu se nachází tělocvična, sauna, technická místnost a velká dvougaráž. Součástí nemovitosti jsou kachlová kamna s loveckým motivem. V prvním patře se nachází galerie s úložními prostory a samostatná bytová jednotka. Vytápění celého domu zajišťuje ústřední topení na topný olej. Na upraveném pozemku s okrasným jezírkem byly postaveny ještě další stavby sloužící k ustájení koní. Jízdárna, samostatná dvougaráž a menší rodinný dům o obytné ploše 387 metrů čtverečních s bytovou jednotkou 6+1 vytápěnou elektrokotlem. V blízkosti jsou tenisové kurty, bazén, golfový klub Líšnice, naučná stezka a 4 jezdecké kluby. Pokud vás tato nemovitost oslovila, neváhejte mě kontaktovat na níže uvedeném čísle.